Mám zase ty kila zpátky. Tak rozhodně nevypadáš působila. Takže pořádná líbačka. Prčic. Ale klid, jo? Vypadáš jak před infarktem. Představ si, že se stoupla. To je škoda, že jsem u toho nebyl. Mario, tak přijď někdy k nám. S tím musíme něco udělat. Jo, rozbít nohu. Ne, to nemůžeš. Co takhle výlet do Porta? Tak jo. Letenky nejsou drahý. Jedeme do Porta.